Ready, set, go! Začínáme hodně z hleta. Straight wheelie, to znamená přímá jízda po zadním kole, kombinace přeskoků z nádrže na sedlo. Nástup na přední kolo. Stopí hammer wheelie, to znamená jízda po zadním kole, otočka o 180 stupňů. Do cyclo wheelie, no hand. Takže jízda po zadním kole, bez držení rukou, jak ten tedy Zdenka taky bez stoukání, protože si za oči krásně natahuje. Znamená široká, dlouhá kola. Krásná piruleta, kombinace 50-50. High shoulder. Tenko taky z těch jezdců, kteří mají velice dobře sestavenou svoji závodní sestavu. Mají tam obsáhlý prvky, akrobaci, driftování, burnout. Obsahuje to jízdu po zadním, po předním kole a samozřejmě taky s plnou. Když jsem několikrát říkal, proto aby se stupal maximálně možné bodové hodnocení, musí provádět svoji jízdu v naprosté čistotě. Wow, teď jsme viděli krásného supermana. Takže dokončí myšlenku, tu jízdu musí provádět na prosté čistotě, musí tam být obsáhlá každá kategorie, která se boduje. A samozřejmě to musí mít flow, což znamená návaznost prvku jeden na druhý. Nějaký problém s motorkou. Zdenko, nezdávej! Tak pokračujeme dál, ještě 1 minuta a 19 sekund. Zdenko Rybár. Měla bych to znamenat. Pojďte pozbudit Zdenko Rybára, aby ukázal to nejlepší, co si pro vás na finále už to připravil. Wow! Krásná práce. Viděli jste, to je přesně ono, rychlej drift, rychlej výjezd a hned do nějakého prvku, to je přesně ten styl, kde získáte navíc body, kdy opravdu ta sestava, ty prvky jdou jeden za druhý, step by step. Nádherný! Ty Ronce v podstatě dostal až na watchtower, to znamená na řídítka, ne na nádrž, ale na řídítka, to bude taky vysoké hodnocení pro Zdenka. Tak a nám běží poslední sekundy, pojďme to počítávat. 5, 4, 3, 2, 1, it's always doomed to fail. Will you?